Mezi nejčastěji ošetřované oblasti patří nosní křídla. Před zákrokem pacientovi nasadíme ochranné brýle. Laserový paprsek řízený počítačem zasáhne žilku přesně zvolenou dávkou energie a zataví. Postupně dojde k vstřebání a vymizení žilky. Zákrok není pro pacienta bolestivý, spíše je vnímán jako jemné štípnutí. Pocit pálení po zákroku zmírňujeme chladivými gely. Jelikož tento moderní typ laseru je vybaven dynamickým chlazením a nedojde k narušení povrchu pokožky, pacient se může po zákroku ihned vrátit ke svým aktivitám.